Prosím tě, nedělej, že to nevíš, večer se podíváš. Míro, berli. Všechno máme! Jsme to proskakovali, on proskakoval dvě najednou. Minule, no. Jdeš ještě mezi ně, už ne. Ty se ti oblíknou, myslíš husinu úplnou. Nebudeš aspoň do dveří, ty. Tam to je úplně to samé. Na zemi, na tom. Tam je to ještě tvrdější, tak to hele, a teď všichni, jo. Míra ukázal, tak teď všichni. A nic. Jaká upadla kanička, jo. To byl Ondřík. Nevím, a to byl taky normálně. Ty vole, ten si dal. A ten má červený záda jak jáček teď. A te... Pane na to! A teď holky! Míša, jdem na to! Teď holky! Plavky dolů! Bílá berliba! Pojď! Nemůžete dělat a to je blbý, Radko, večer je to ves! Jdeme taky, Míša! Uděláme taky! Ne, pojď, pojď. Ne, takhle si skočil to nevím, teda jako jo. Ne, musíš, Míšo. Da, to si dáme zblízka tohle. Bílý berliby, bacha. To by asi rozmazaný tohle. Nečeká nás, nečekaný skok. Radko, dobrý, já zkontroloval to. Musíš popatat. Bílý berliby. Jdem do toho, bílý berliby. Máme kávy. Ale a ta tvoje hláška tam bude dobře slyšet. Bylo to hlasitý. Už tady pípá. Nevím, jestli, co tam bylo, nebylo. Já pípí. Hejří, já půjdu šerbu. Já to jdu taky udělat. Jak hrabou. Kudáš, ať si nedáš po druhý, prosím tě. Po třetí. Já chci mít děti. Nechtějí pohledně běžet.
Jirka. Zlatý hřeb. Šlus? Ten počáteční je nejlepší. Superman? Je další, jo. Počkej, já to počkej. Počkej, já Vítka, jedem! Jedem! Dalu! To je vole! Míro tě zmrzáčí. Když prdel. A my budeme! To je hotový normálně tohle. Ale byla vrna. Ty jo, ty jsi moc. Hele. Supermana ideál dej, neumíme. Já si neuměl to. Chci jako velkou sušku. Kde je Dave? Chybí tu. Ale to by si zvládnul, on vždycky tu ruku na tak, tady si ho uvázal. A skočil normálně jako... Já nechci napodobovat, ne, to je vývyslu. On ho dělal pěkně, ne? Ještě jak byl dlouhej, dělal se učil. To spolu sám víš. On byl unikát. Já ti tam udělám S. Ať se jde to, neuškrtí. Byl unikát. Ne. Co, jo mám. Počkej, ještě Superman. Superman! Tamhle Superman, pozor tam. Jde. Počkej. Počkej. Moment. Ale to celý nestihneme asi. Superman. Na co? Jeden. Na tři. Tři. A teď všichni. Už je pozdě na všechny teď. Teď už všichni pouz bazénu. Já vám to natočím. Ne, já jsem nachcípaný jako svým. Ivane, Ivane. Letos bohužel. Tanec filmá nebo ještě něco, pánové? Beru ti to. Co tam vyšle ještě? Hanzín, stávaj. Beru ti to nahoru. Konec? Jdeme ještě na jednu, jo? Co?